Vítám vás u mého prvního videa. Bude to challenge a pokusím se sníst citron celý. Takže nevím, jestli to nechce, tak jdu na to. Ty vole. Nebo ne, pokusím se sníst aspoň tady to. Ach jo. Ty auta mě sedou. Tohle stačit. To se spolknout. Tak jo, tak jsem to v pohodě sežral. No ne v pohodě. Takže já se s vámi učím. A pokud vás chcete další challenge, tak dejte like a komenty. A hlasujte, co chcete, abych se hrál, takže čus.